Nacházíme se na Monínci, teď momentálně stojíme na skoro vrcholu Javorové skály. Je to lyžařský areál na hranici jižních a středních Čech. Je to vlastně největší kopec vůbec mezi Šumavou a Prahou. Areál Monínec disponuje jednou velkou páteřní sjezdovkou dlouhou 1200 metrů, na který je 400-čková lanovka, a v horní části máme ještě 600 metrů dlouhou dvoukotvu. Pro snowboardisty je tady malý snowpark a připravujeme jeho rozšíření. Jinak samozřejmě nám vůbec nevadí, když se pohybují na naší velký sjezdovce. Večerní lyžování je vlastně naše hlavní přednost. Takže lyžuje se denně od 6 do 9 hodin. Sjezdovka je celá osvětlená, což ji řadí mezi druhou nejdelší osvětlenou vůbec v České republice. Pro běžkaře jsou tady takzvané lyžotrasy Čertova břemena, maximální délce 54 km. Vždycky je tam jedna stopa na klasiku, jedna na bruslení. Musíme se doopravdy spolehnout jenom na sníh, který si vyrobíme. Máme plně automatické zasněžování. Během 4 dnů je na sjezdovce všude v průměru 70 čísel sněhu. Díky předimenzování tohoto zasněžovacího systému jsme vlastně vytvořili takový, jak my tomu říkáme, monínecký ledovec. V okolí se pasou kravičky a tady si můžete v pohodě přijít zaližovat. No, líbí se mi, že tady nejsou žádný lidi, pěkný služby, pěkná hospoda, pěkná lanovka, dobrý sníh. Pro mě je především přednost to, že to mám sem kousek. Jo, takže to mám nějakých 17 km, takže můžu jít kdykoliv a nemusím spát na to, že podnikám nahoře daleko. No. A pro lidi v zácviku, jako jsem já, je to akorát. Je to úžasný. Máme tady kousek odsaď chalupu, tak sem jezdíme pořád. Příjemný zaližování, kousek od Prahy. Českého lyžování.